Tachovské muzeum Českého lesa vydalo po 2 letech svůj další sborník. Nejnovější periodikum má pořadové číslo 34. Veřejnosti bylo oficiálně představeno v minulém týdnu. Řada autorů bude přítomná, někteří z nich vlastně řeknou něco navíc nebo ukážou něco, co se tam nevešlo. Ti, co tady budou, představí své příspěvky a za ti, co tu nebudou, to uděláme my. Zmíněných příspěvků je v právě vydaném sborníku celkem 8. Jeden z nich je například věnovaný staré synagoze v Tachově, další pak třeba archeologickému výzkumu v areálu Ribeny. Autory jednotlivých článků však nejsou jen přímo pracovníci muzea. I když jako muzeum je teď obsazeno odborně tak, že bychom asi byli schopni to číslo dát dohromady sami, ale jsme hrozně rádi, že stejně tak kvalitně je obsazen státní okresní archiv, který nás zásobuje články a spolupracuje s námi i klášter Kladruby a občas se objeví i někde jinde jiní přispěvatele, jako je to v tomhle čísle. Pro muzeum je samozřejmě velkou událostí vydání každého sborníku. Tentokrát to však platilo dvojnásob, a to díky jeho nové grafické podobě. Z dosavadní brožury se totiž stala kniha. Dá se to tak říct, protože vlastně papírový obal, šito jako školní sešit, černobílé ilustrace a dneska lepená vazba, pevná obálka, barevné ilustrace a taky větší rozsah. Sborníky vydává zdejší muzeum už téměř půl století. Ten úplně první spatřil světlo světa v roce 1967. Do roku 89 vycházel zpravidla v ročních intervalech. Poté však přišla krize, s odborným periodikem to nevypadalo vůbec dobře. Buď prý chyběly peníze, nebo byla nouze o autory. Takže to opravdu jsme se snažili to periodikum v těch 90. letech držet se zatnutými zuby a zdaleka nevycházelo ani každý rok, ani jednou za 2 roky. A od roku 2004 mám pocit, že vychází každé 2 roky. Ten interval se snažíme udržet. Já jsem moc pyšná, že tohle, co nám tady nechali naši předkové, se nám podařilo oživit. Nejnovější sborník s pořadovým číslem 34 si mohou zájemci už nyní zakoupit přímo v muzeu. Jsou v prodeji některá i starší čísla, pokud by to lidi zajímalo. Na našich webových stránkách je seznam všech článků, teď tam přidáme ty nové, takže dá se u nás v muzeu.